Tak, ahoj, ahoj. Ahoj. Zdravíme vás u další mapy, tentokrát to mezi těmahle hordama světů je invaze. Od BS3. A takže začneme. Invaze by BS3 právě si slyšel rozhovor dvou creeperů. Kromě syčení a řeši o výbuchování si zjistil, že se chystá invaze z Endum. Právě dostavují bránu, která je přenese do normálního světa ve velké množství. Tím by stihli všechno zabít a zničit za jednu noc. Musí si jim v tom zabránit. Musí! A zničit bránu. Jediný vstup do Endu je pod nejbližší vesnicí. Teď se ale nejdřív musíš dostat na povrch. Tak začneme. Počkej, tady je truhla, neviděl jsem truhlu? Prosím tě, bude se toho všechno jenom jistě, vem si všechno Samozřejmě. Ne, koukej si tam něco nechat. Neber si všechny torče. Dobře, tak. Koukej tam dát dva meče. Tak. Ježiš, dobrý. K čemu ti bude 56 mas? To protože, kdo ví, jak to bude dlouhý. Ne, no dobře. Ukaž mapu. Tak jo, mapa. Aha, tak nic. Já jsem si myslel, že tam nosím. Tak taky. Jo, takže si nasadím. Fashion kalhoty, fashion boty, fashion tričko, pohnojená čepice. A máme tady pravidla. Takže nic nerozbíjej ani neumístuj, pokud to není povoleno. Nepřidávej žádná tlačítka, spínače ani nic podobného. Obtížnost si zvol podle toho, jak si dobře jíráč. My jsme lamy, takže si dáme písmu. Ne, samozřejmě ne, necháme si normál. Tahle mapa nevyžaduje víc, než je verzi 1.1, než půjdeš do Endu, vyspěj ve svém nebu. Počkej. My máme ale verzi 1.2.5. A to je jedno, jenom že to, kdyby jsi měl menší verzi, tak to nemůžeš. Aha. Že to nevyžaduje víc než. Počkej. A to je jedno. No to je prostě tady. Tvůj dům je z obsidiánu a nachází se ve vesnici. K čemu to je v pravidlech? A to je jedno. Upozornění, na konci velká exploze snad to PC zvládne. Tak to nevím. No, náš asi ne, to nejspíš, ale nesnížíme grafiku. A ne, prosím tě, dobrý. Auto, co je to tam napsaný? BS. Hele, tady nebylo nic o čítování, takže já bych sem vypnul s dovolením tohle. Tak, dobrý, promiňte, ale fakt to snad není čítování. Takže teď se máme dostat z jeskyní a najít svůj domek, který se nachází uprostřed mapy, kterou najdeš truhla. Hele? Podívej se na mapu. Mm-hmm. Tady máš mapu. Mm-hmm. Uprostřed mapy. Hele. Tak to bude někde tam u těch modrých řek. Jo, tam. Tak jo, takže každopádně pokládat torče nemůžeme. To je divný, k čemu bychom je jinak dostali? No jistě, že jsme je dostali, tak je můžeme pokládat. Hele, teď bude... Já bych šla popravdu ty vody. No, tak jo, i když já bych se můžu? A jo, jistě. Je! Yeah. Teď bych spadnul. To... aha. Hele, nějaký schody, hustý. Já půjdu radši po obsidii. Aha, pozor, minové pole. Zabije tě to, ty neinteligente. Ne, přežil se. To je neinteligent. Omlouvám se. No, vidíš, aby si to neměl tak jednoduchý. Hele, nechceš jít dál třeba. Tam, myslíš? A tam. Tam, ne. Tam byla chodba, ne? Aha, sakra. Jo, no jo. Jo. To bylo rychlý, ha. Nepovinný úkol. Napadni nepřítelovu podzemní základu. Pozor, netvoj možný útoky. Půjdem. Jo. Ne, dáby si životy. Počkej, já si ti dám životy. Ach jo. Zatím si to tady můžeš prozkoumat. Tak jo, takže. Já si to klidně. Hele, podívej, tady to vede na povrch. Tohle ale tam to je nepovinný úkol. Ne, počkej, to není povrch. To nějak. Nevím, jestli to je na schvál. Bojíš ti se, že tě v noci dostane creeper? No. Jo, bojím. Tak. Jo, takže tak nejspíš. Tak jo, už tam běž. A najes se. Vydás. Máme dost masa, tak můžeme pít to. 3, 2, 1. To je jedno, už jdu. A celé je rozklepané. Oh,
Tohle jenom stup. Se vykloně, abychom na to víc viděli. Tak jo, ují! Ha? Tohle to. Gásta! Slyším Gásta! Bože, já zbožním už Gásta. Slyším tu Gásta taky, hele. Oh. No, to není moc hezké, co se stalo. A my prostě na ty stupátka musíme šlapat. Je. Yeah. To je dobrý náhru. Počkej, tohle z toho chce zručnost. Je. A, co to je? Co to je? Invaze zombíků! Což to hej, kámo? Má. Tak to bylo ostrý. To je dobrá já mapa. Zombíky udržel. Cože? No, když byli zombíci nad tebou, ne? Tak jak je tam udržel? Nech se tam ještě to nevím. Koukej se tam nechat ještě jednou. Hop, tak. Protože umřeš, že si budeš dělat tam nepovedený úkol. Ne, teď já ho budu dělat. Právě. No, jo, aha, jo, už chápu. Já jsem to nepochopil moc, tak dobrý. No, teď ještě spadnu a bude to ze všeho nejlepší. Padání se nepovoluje. No nic, takže jdeme tam. Hop, hop, trochu design by to chtěl. No, tak se mě zajímá, jak si s tím poradíš. O, tak. Moment. Páčka? Jo, udělali to chytře. Aha, zombie! Pojďte! Ne! Ty, saveři! A dobrý, saveři, přežiješ, dobrý. Já. Ještě, že jsem si nedal hard. Ale tohle nejspíše přežiju. No dáš! Dobrý, už se to nezavřu. Hele, sranda. Přiváčnu se mi. Napadni si životy. Tak, dobrý. Myslím, že to asi stopneme. Nejspíš proto, že teď budeme 1000 let čekat. Hop, Cobblestone zebře. Takže zatím čau. Tak, ahoj, ahoj, vítám vás zpět a jdeme na to. Hop. Dobře, beru to zpět, měl jsem zbrát ještě ten jeden meč. To rozhodně. Pojď. Víš, já jsem to netušil, no. Oh. Dobrý, už jich je tam jenom málo. Se tam dále spawnuju. Právě. A nejsi spawnuju. Ach ne, jim máte zombíku. Zas za to. Oh. Pojď. Maso pust. Hop. Máš málo meso pro boh. Tyjo, ten zombík tancuje. Když umírá, tak on ještě u toho tancuje. To je zajímavé. Moje věci. Včerci. Nežeci. Bonzaj. Nežeci. Připravy! Ty máš... Ale mečíček! Hop! Hele, že je na té voláva. Vím. Počkej, hop. Ach ne, mě to brnění zombíci oslintali. Cože? To udělali na schvál. To je dobrý náhodou. No to jsi šel na zbrzo. A jo, ty jsi šel se mnou. Neřeš. Tohle to. Tak jo, mně se tátu vím moc nechce, protože už vidím, jak já na tom jsem slám. Jo, jasně. Páčka. Jo, dobrý. To byl ten úkol, nebyl moc dlouhý, ale byl až dobrý. Až jsi u něj umřel. Hele, co to tam bylo? Jo, to je tam. Ale byl dobrý, to jsem si jo, byl dobrý. Mám jak hele, já jsem se, jo, tady. Počkej, takže teď nejspíš budeme zpět. Musíš vem si mapu do inventáře. Musíme se dostat do prostřed mapy. Takže někam k těm tůním. Jopč. A momentálně jdeš opačným směrem. No, tak jo. I když tam ještě něco bylo, tak já když jak tam půjdu. Jo, fajn. Jo, děkuji. Tak. Já to nechám na tebe. Jo, dobře, já totiž tam ještě bych rád když jako udělal. Nějaký. Já to nejspíš umřu. Ne, nemůžeš. Já bych sem právě ještě rád udělal nějaký nepovinný úkol potom. Oni jsou i docela dobrý. Dřevo. Počkej, nemusí se ničit. A co to bylo? Jo, rejpaka. Neinteligent. Ne, dobrý, já radši. Máš neinteligentní meč? Pojď. No, podívej se na ten neinteligentní meč. Rejpavka si, rejpa. Jo, kupa rejpavek. To mě chcete říct. Aha, nerozumí to tady, nikdo nic nevidí. Ale to mě chcete říct, že tohle to tady je náhodou. Ne. Motorovka na tebe! Stejně si rejpnul. No tak tam nejdu, to si nemyslete, tak blbej ještě nejsem. Já vím, že jsem blbý, ale takhle, že bych skočil do lávy, to ještě ne. Já bych tam možná skočil. Hele, zlato. Jo,
Takže tady jsme na začátku. Tady já je jsem tohle. Vlez po ty vodě. Já vím, teď bychom to zrovna právě chtěli. Ale proto to tam nejde. To je... A my nemůžeme ničit, jasně. To je podivný, že to... Hele, hele, hele. Hele, na to něco bude. Hop. No. Ale já myslím, že to nikam nepokračuje. Tak když to udělali na schvál. Tohle nás... bludiště, já nestáším bludiště. To udělal na schvál. Nebo už se mně nic nestane. Tak a za chvilku uvidíte, jak zemře. Počkej, ukáž mapu, já nic nevidím. Ukážu, ale... Co ve? Vidím, ale každopádně. No ale musíš jít tam na druhou stranu. Počkej, takhle? No jistě, musíš jít k něm řekám. Ale... No musíš, na... já ti jenom upozorňuju. Aby si nechtěl chodit někam jinam. Tam nechali, tam je ta láha přece. Podle mě to někam, i když ne, taky to může být slepý. No, protože by to nemohlo být slepý. Sakra. Ale... Tak my to asi stopneme a pokusíme se odsaď nějak vymotat. Protože... A když se narazíme, tak se zase připojíme. Hele! No to je tamto. Ne, počkej. To je... Ne, tady radši u ty lávy moc nebudu. Ale jo, tak jo. Takže zatím čau.